Hajde do origami. Říká se najít. Otevři, to jsem já. Nedělej fóry, Blážo. Blážo. Já ti dám fóry, ty neřádej jen. Ještě jednou se to ukáž a uvidíš. Píďo, trhej. Soukec si tohle, jdu za ním. Pobrž se, bych tě nohy musela přerazit, jestli tam jen vezeš. Co bys tam co chodila, co? Jinak se sám on přizná. A k čemu furt, prosím tě? Jdu se s mamrtvalu! Mamrtvalu! Cože? Máš do těch pokoj a vyprti se na ní, pojď, pojď se! Puste mě na něj, ti začkrtím! Tohle, abo mi ho chce! Jen pojď, ty myslíš, že se tě někdo lekne? Čuchni, čuchni, smrdí krychovem! Držte mě! Tak kde jste? Držte mě, nebo z ní udělám dvě? Vidíte, vidíte! Ještě vám sklivějš! Radši budu do smrti se je pod mě! Ježiši Kriste! Ne, to je moje parfante, jeden dej to sem, ty neráde, Jezus, ne, všechno mi beru parfanti. Ja, ne, ja, ja, puste, puste, kde mám to autíčko, kde mám to, aha, je. Já se vám divím, taková stará, že se nestydíte trošku. Nakytal jsem. Přece nepijeme. Ale to je na Blážo, na vašem štěstí. Doktore, Kadle, na Mařenku, na Blážo, na štěstí. A tohle, doktor, je u nás furt. Já si tady připadám spíš jak kročitel divý zvěře, než jako milující dcera. Ta u nás je takový ořevu, že si sousedí ono myslí, že vás tady snad blásí. Já, to už nevím, jak jste mě zavili. Tak radši budu do toho síbrťáku dneska. No taky není všecko. Majetek. Ty mlč, ty tomu tak rozumíš. Máš místo mozku zpěva kostku. Dovol. A chybak dovol. Ty jsi kabrňák. A ty než mi nemoji ještě přidám, aby si měla proč. Ale co je to venku za davy? Kde jsi byla? To za vencou přece. Sláva! Budeš to povídat, táto na ní! Ano, furt bych řekl, že si venca bere tu paní inženýrku z Prahy, kdyby si taky držela hubu! Budeš hubu! Jsme mě znásilňovali jako vy Josefa doktora! Co si to dovoluješ, říkat takovýhle věci? To... Mamo, ne, nebuď se, já mu ještě přijat jednu! Co uvedeš to co? To tě radši zabiju! Praže na domů! Promiň, soudružko, promiň. Já ti dám, promiň. Zatře. Už se berou. Já to říkala ze začátku, že si čumáky rozdůlou.